Nechci, aby to znělo jako nějaký kliše, že jo, jako, že prostě ho chtěli jsme nějakým způsobem pomáhat. Ondru znám 2 roky, když jsem si od něj kupoval obraz a už v té době jsme se bavili o možné spolupráci. Jedná se o styl piva NEIPA, New England IPA, kde se používá velké množství ovesných vloček a pšeničného sladu. Pivo je podpořeno velmi intenzivním přídavkem chmelu v pozdních fázích chmelovaru, který dodá pivu ovocitost a džusovitost. My jsme chtěli dát pivo, které lidi zaujme svou chutí, a když pomůže i dobré věci, tak to bude skvělé.